Hledáme blaní. A hledáme zlaté české ručičky. V dnešních zlatých českých ručičkách si budu povídat s Adélou Jenkovou z Police nad Metují. Dobrý den. Dobrý den. No a vás, kdyby člověk hledal po té umělecké stránce, tak vás najde pod názvem Ada Art. Říkám to dobře takhle? Ano, ano, dobře. Akorát mám před tím Adě Art, mám jakoby tečku takovou velkou prostřed řádku a zatím taky. A pod tím názvem se skrývá vlastně co? Já vím totiž, že malujete. A dívám se na některé vaše obrazy, ale ty vaše obrázky mám pocit, že se potom ocitají dokonce i na oblečení, na taškách, na hrníčkách. Jak to s ním je? Ano, je to tak, pod tím jménem se skrývá Ada, jakoby je to bez háčku, teda Ada a art jako umění. Jsem teda malířka, nejraději maluju obrazy, maluju krajinky Broumovska, odkud jsem, z Broumovska tedy, ale nejradši maluju abstraktní věci, hodně barevný a mám nejradši takovou intuitivní tvorbu, vlastně, která mě relaxuje, medituju u toho a vlastně se tím jakoby uvolňuju, je to pro mě takový relax. A maluju teda nejradši obrazy, co potom maluju na kšiltovky, i které jsou originály, takže přímo obrazy na kšiltovky, nebo tím mým designem, tím víc abstraktním, třeba nechávám potisknout čelenky, krajinkama zase plecháčky, které mají nejradši horolezci nebo sportovci. No, já vám něco řeknu, ono to totiž vypadá strašně dobře na tom plecháčku. A je, tak děkuji. I na tom všem ostatním. Kdy jste začala malovat? Já maluju vlastně od malička. Já už od první třídy jsem chodila do Zušky a vlastně jsem tam byla až do maturity, takže jsem prošla tou Zuškou, tam jsem nejraději trávila čas v mých školních letech. A od té doby se tomu věnujete takhle svědomitě a takhle hodně? Jak dlouho to trvá? Svědomitě hodně, tak posledních 6 let si myslím. No ale mám k tomu vždycky třeba nějaký půl úvazek, abych mohla napůl chodit do práce a napůl, abych mohla malovat, abych na to měla i ten čas, protože mám i rodinu, tak abych to zvládala nějak všechno, takže vlastně si k tomu jako přivydělávám. K tomu platu, no. Vy jste dokonalá žena, jak to zvládáte všechno? Dokonalá žena, to nevím, ale snažím se, no já totiž bez toho malování prostě nevěřím. Ale takže tomu vlastně malovat jako musím, no, takže to zvládám nějak, no. Co teď máte rozmalováno, že se ptám? Teďka jsem zrovna včera dokončila obraz s ješovinou, s takovýma šípkama a jeřabinama, takový podzimní krajinku takovou naší a ještě tam mám teďka připravenou jednu kšiltovku na objednání, na zakázku. A kdyby si chtěl od vás někdo něco pořídit, tak co pro to má udělat? Najít si můj kontakt a můžete mi klidně zavolat nebo napsat mail a už se domluvíme. Pojďme teda prozradit, protože vy máte i internetové stránky, tak jejich adresu. Je to www.adaart.cz. A fotky a odkaz najdou posluchači taky na našem Facebooku. Mějte se krásně, ať se vám daří, děláte nádherné věci. A naslyšenou. Děkuji, naslyšenou. Jsme Blaník a hledáme zlaté české ručičky.